my jsme vínečko, pijali, pijali. Panu Mariu zývali, zývali. Panu Mariu žarošku, žarošku. Našu patronku Moravsku, Moravsku. Víkendové proměnlivé počasí lákalo jak na procházku okolo otevřených sklepů v Šardicích, tak se naopak schovat před deštěm do sklípku ke skleničce dobrého šardického vína. Jaké jsou letošní otevřené sklepy v Šardicích? Jako vždy krásné, letos nám trochu prší, takže nemáme takové horka a jednak je to 13. ročník, takže uvidíme, jestli to bude šťastná nebo nešťastná 13. Organizátorem je náš Mendelův vinařský spolek a jenom bych chtěl připomenout, že jsme si vzali jméno po tomhle otci genetiky, který letos slaví výročí 200 let od narození. Kolik vlastně vinařů má otevřené letos sklepy? Letošní ročník je 18 otevřených sklepů a určitě si někoho vyberete po cestě. Jaké jsou typická vína pro oblast Šardice? Já si myslím, že my jsme taková bohem políbená země, kde se daří vínům všem, ale samozřejmě jsou to hlavně vynikající rulandy. Jak vyšel ročník 2021 ve víně? 2021 byl velmi zajímavý ročník, protože byly vysoké kyselinky i vysoké cukry, což se málo kdy stává a ty vína jsou vynikající. Co zajímavého mohou návštěvníci ještě zažít? Tak kromě dobrého vína a dobrého občerstvení, tak máme pro ně připravené i kulturní program. Máme pozvané dva pěvecké sbory, které jdou proti sobě, aby se nekřížili v jednom sklepě. Jeden ze Želetic a druhý z Lovčic. A právě ten ze Želetic jsme potkali na cestě. Ve kterém sklepě jsme vás přepadli? Sklep Josefa Siláka, číslo 5. A kdo nám teď zpívá? Kluci ze Želetic. V takovým uším podání prý, tak snažím se trošku pomoct. A hezky to všem chlapcům zpívalo. Jaké vinařské speciality mohli návštěvníci ochutnat? Vína ročníku 21 jsou všechna vynikající. My se specializujeme hlavně na takzvané pivy odrůdy, což jsou odrůdy revy vina, které jsou odolné vůči nemocem. Takže máme pro většinu návštěvníků taková nezvyklá jména těch odrůd. Johanniter, Donau Riesling, Donau Veltliner. Ale setkává se to s úspěchem a myslím, že ročník byl povedený asi stejně jako celá dnešní akce. Tak myslím, že dneska u nás jde asi nejvíc Solaris ročník 21 víno, je to polosladké. Na co byste pozval návštěvníky u vás ve vinařství? Tak já si myslím, že každý návštěvník si u nás vybere to svoje, protože děláme vlastně všechny typy vín, od červený, bílý, rosejče, klarety. Na příští rok bychom chtěli zkusit frizanté. Přes 500 účastníků degustovalo vína ze šardických sklepů, ale také ochutnali domácí kuchyni, ať už guláš, klobásek nebo dokonce i pro Jižní Moravu typické meruňkové knedlíky. Čeho si však nejvíce považovali vinaři? Účast je dneska i skrz to počasí škaredý, teda myslím, že dostatečná. Hlavně mi překvapilo, že chodí spousta místních, což nám dělá jako vinařům jako největší radost a jsme za to rádi. Všem zúčastněným přejeme na zdraví a spoustu úsměvů v dnešní době. Zdare, zavolat. Tak zdare!